Jak tiskneme motivy našich triček v Bohémě? Potisknout tričko se může zdát jako jednoduchá a rychlá záležitost. V případě našich triček to ale zas tak snadné není, jelikož celý proces má rovnou několik fází. Protože používáme kvalitní sítotisk, tak nejdříve musí tiskaři proměnit naše motivy na sítotiskové šablony a za každou barvu na našem motivu vznikne jedna šablona. V tomto případě máme 8 barev, takže 8 šablon. Ty pak putují na karusel, což je takový tiskařský kolotoč, kde se na ně nanesou jednotlivé barvy. Jakmile tak tričko začne jízdu na kolotoči, jsou na něj barvy postupně nanášeny přes ty sítotiskové šablony. A samozřejmě po každém nanesení barvy jí karusel dokáže i usušit. Postupně se tak na tričko takto natiskne celý motiv a na konci karuselu již přijíždí tričko s naším motivem. Než se ale ještě stihne z téhle jízdy zpamatovat, tak ho tiskaři dají do sušící jednotky. Na jejímž konci přijíždí již téměř hotové, už jen stačí natisknout logo Bohémy a může konečně vyrazit k nám do obchodu.